Čau čau lidi, vítám vás u svého dalšího dílu Minecraftu společně s Maniakem.cz. A půjdeme kopat dál do věčných dálek, jaké známe z naší Minecraft světu. Jo, jinak jsem jenom přemýšlel o tom, že bychom potom tady tou mojí uličkou, protože jsi moc daleko nedostal, provedli koleje. No, to nevím, jo. Třeba být nějaký... Jo. Jsi teďka Jinak rychlejší. off-screen jsme nehráli, kdybyste si říkali. Jenom tak, myslím, že jsme vykopali 3 nebo 4 bloky. A jestli jsi tam No viděl... hned potom, co jsme to ukončili minulý díl. Ale železo. No bar. Každou chvilku mi prdne krumpač. Tak jsem bez krumpu. Tak mám další. No já ještě můžu kopat. Jinak, bo teďka jsme natáčeli zrovna informačku. Takže kdyby tam jako přišla později, takže prostě víte, že už jsme ji natáčeli delší dobu. No, prostě my máme jako ten vlastní oficiální server, na kterém se trochu hrajeme a vymýšlíme pro vás různé věci. Třeba teďka chci začít přemýšlet na... Mám dia. Teďka chci začít přemýšlet na prototypu hodin. Ty jsi měl dobrý, já tady zrovna narazil na štěrk. No taky, to jsem prošel, už mám iron. Ty máš lopatu. No. No, já ne. Tak si žizí neudělal. Mám zlato. Hele, to je tady. To se nevidí. Když bys prošel vykopanou cestou, tak to jsem vykopal já. Ahoj. Pozor. Mám 3 nebo 4 dia. 4. Hele, tady si ještě jedno zlato nechal. No, protože Redstone v cestě mi stojí. redstone kopaj jenom když máš fakt cestě. Protože redstone vůbec není. Redstone nebudeme potřebovat tím. A možná tak, až budeme dělat automatickou farmu, o tom pochybuju, protože tady Na obilí, taky se říká. Jo, hej, už ta pevnina je docela blízko. No, taky vidím, no, já se podívám, co na ní je. No, je tam ta. Je tam... Zlato! Možná, a mám další diamanty. A já mám další zlato. Mám další diamanty. Já zlato. No, ale diamanty jsou hlavnější. Ale zlato je lepší. Ale diamanty jsou lepší. Ale zlato je Když se z nich hezčí. lepší věci. Zlato je hezčí. Ale diamanty jsou cennější. Ale zlato je hezčí. Tak dost, přestaneme se hádat. Jo. Jinak nás Musíš všechny jít vstup. zabanuju. Lomeno kík. Lapí. I schválně vyzkoušíme, to jsem někdy neskoušel. Saj na start. Jo, to se mi líbí. Jo, jsem Bůh ví, jak dlouho nepoložil torče. Jsem si to teprve teďka uvědomil. Se musím trochu vrátit a položit. Jsem se divil, že nějaká tma. Budou zombíci chodit a to bude problém. Sežerou tě. Ty máš co říkat. Jo, dia! Kecáš. Neketám. Tak kolik jich máš, ale že? 4. Možná už jeden z nás bude mít zbroj. A to bude admin. Takže já. Takže já. Já jsem majitel i admin. No teď jo, ale říkal jsi admin, takže to jsem já. Majitel to dostane. Ať je to spravedlivý, ať se nehádáme. No, takže nikdo z nás. Ne, já to dostanu. Děláme si enchanting table, až přijdem nahoru. Až najdem sugarcane. Budeme dělat knížku. Tam je vesnička. Cože? Ty jsi říkal něco s vesničkou? Ne, až budu mít knížku. Aha. Ne, vesničku. Jsem blízko pevniny. To vím. Hele, železo. Hele, uhlí a redstone. A láva. Takže zase bude... Sakra, ta je hnusná.
Tyjo, kolik jí je? Mám se mi toho. Si musím vykopat schody nahoru. Počkej, ty máš taky lávu. Jo. Lol, já jsem úplně daleko. Zase jsem do ní mám šlápnout. A i ještě není konec. Byť to byl, tak jsem docela hodně dlouho. Ne. Tak, já nevím, kde je ta láva teda. Já jsem si žádnou ne... Musíš jít až na tu úroveň, kde jsem já. No, já jsem trochu vyšel nahoru. Jsem trochu nad... Mě stačil blok. Jo, já už jsem na první. No, já jsem ji ani nepotkal, tu lávu. Já si zase sejdu. Já kopu na level 10. Jo, hej, já slyšel a našel jsem zlato. To je dobré znamení. Počkej. Porovnání. Jo. Musím o jeden blok dolů. Bezva? Hej, ty si A celkem... teď už jsem dlouho nic nenašel. Hele, já teďka vykopu cestu asi nahoru. Alebo ne. Já bych to nechal. To potom uděláme. To jako. Já se netěším na tu cestu zpátky. No, to bude dlouhý. Teďka si hodně vpředu, počkej chvilku na mě. Já vždycky něco najdu a potom se musím zastavit. A teďka mě zrovna zastavil štěrk. Je to jestli přede mnou? Už jsem s tím byl kopal. Už jsem blízko? Kuk. A jako torče nechceš dávat, že? Jo, to je fakt. To... No, tak jenom, že pokud diváci nevidí. Že nevidíte. Kdybych to natáčel já, tak to vidíte furt. I kdybych ty torče neměl, tak furt vidíte. Já mám jasný. A zlato mi přímo v cestě stojí. Je ho tady kupa. Teď jo, i tak, když máš Já se... plně jasný, tak stejně mám. Já se koukám na minimapu a přitom kopu. No tak až narazíš na lávu, tak. Ty už si na ní nalezl. Ne, narazil jsem na jeskyně, na lávu a je to ta... Já podívám se, o kolik seš. A jo? Tenoukou? A je tady docela dost iron. Tak počkej. Jo, já tady. Tak, zbytek lávy jsem to. Tady zalívám vodu. Tohle už se o to postarám. By se hodil kreativ, bych vylítl nahoru a... No, co tak. Kde já tu asi... Co děláš? Hele, tamhle. Hop. Tady je jeskyně. No, to vím. Ale zrovna ne moc dlouhá. Je dlouhý. Hodně málo. Hele, ale naproti je hnedka. A, tyjo, ještě, že tady jsou... Že tady je ta voda. Já kdybych spala, tak bych si ubral. No mě se za chvilku to... Máš nějaký žrádlo? Sakra lak. Taky jsem myslel, že to nebude. No, ale já to nic Hele, nevím. lapis azuly. Azul. Mě už skoro došel krumpáč, takže... No, mně už došlo žrádlo. Čisto, já to tady... Já takový prostě.
Lagy teď úplně. Teď se mi to plně laglo. Tak. Mám 32 lapisů. Je to nevadí. Wow, útok! Au! Spáně si tady... Máme tady PvP. Oh my god. Tak já bych to špět. Já si taky. Jau, skeleton! Skeleton vlí. Ještě jsem ho rychle zabil. Já už fakt mám málo hodně HP. Nemáš nějaký jídlo? Ne. Ne. Teď jsem moc snět. Jo, hele, já mám 2 skněné masa. Aspoň něco. Už bohužel nemám ani jedno. Jinak se za chvilku budu muset vracet. Sakra, láva. Už jsem mít ten obsidian. Sakra, láva. A už toho obsidian, no, zkašu na to. Buď pět. Furt ještě není bezpečno. Sakra, já tady mám čankerodu. Přímo v mý cestě. Zase odlaž a zase přidaš. Tyjo, jak už tahle cesta je dlouhá. Žádný diamanty tady nejsou v tom čankerodu. Ale vím, že dáma je docela dost hluboká. To si děláte srandu, že mám 2 čankerody za sebou. Tamhle to vypadá zajímavě, tamhle je... Možná by mohla být jeskyně. Já teďka se vykopu, udělám cestu tady kousek vedle a cestu na povrch. Chápeš? Já jdu vzít ty věci z bedny. Jenom abyste se nedivili, proč tady s náma není Higain. Prostě my si nemůžeme dovolit furt jako čekat, když on tady není. Jsme prostě začali natáčet. Takže budeme točit, když tady bude, nebo i když nebude. Takže budeme točit s ním i bez ní. Jestli se někdo díváte na Menta, tak něco podobného. Každý den, nebo každý den skoro nepomění. Asi takhle. Tak já už jsem někde, doufám, blízko povrchu. Tak povrch by mohl být, já nevím. Kolem 50. Sakra, došel mi. Vyrobím si crafting table. Si hodím F11. Takže kolik máš ty diamantů? Já mám teďka u sebe 4. 4, takže máme dohromady 36 diamantů. Což je docela slušný. Si vyrobím teďka kamenej. Obsidian určitě. Spotřebuji hlavně rychle dostat na povrch a to je všechno, o co mi jde. Mám brát gravel domů. Koho? Ten. Jo, klidně. Dokonce nám spíš bude plíct. Jak chceš. Jsi doma? Ne. Já kopu nahoru. Ale já kopu na tom druhém ostrově za mořem. No, tak to bude problém. Budu kopat tady, kde jsem já, protože ode mnou není skoro nic. Chceme vypálit Iron Storm.
A taky bych už pomalinku jako udělal, sakra, jak to ještě bude dlouho. Tady to asi půl hodiny nahoru. Nevím. Ty blaho, to je hloubka. A já zase nepokládám torče. Ty jsi takový hrozný. Já nevím, prostě nevím, co proti těm torčím mám, ale... Přímo jsem nad tím jezerem, skoro. Že kdybych teď koupala na co by mě... I vem nějaký jídlo a potom přijď zase za mnou. To nevidím něco, ale... Aha, to je kýba. Počkej, to je 6. Tyjo, jak to ještě dlouho bude trvat. Máme 2 staky a 14 redstone, 32 diamantů. Ty si říkal, že jsme pěkně hluboko, ne? No jsme ano, pěkně hluboko, jsme na úrovni 10. Ty bláho. Jsme teda hodně hluboko klesli. No tak to šlo, aby jsme našli diamanty, jinak já chodím vždycky v bedrocku. Hledat diamanty, což taky většinou diamanty nenajdu. Takže nejlepší úroveň je asi tak ta 30. 30, 10. Já už tam vidím jenom černou tačku v dále. Jo, hej, hlína. No, to bylo jen. Takže teď jdu asi kopat nahoru. Zase torčku položíme. Tak už nevidím tu, ne, už vidím úplně takovou malinkatou tečičku na konci. Už mi dochází krumpač. Ty ještě nejseš nahoře? Ne. Na kolikátý seš úrovni? To mě taky zajímalo, počkej. I to máš na té minimapce. Abych ji musel zvětšit. Ne, na té malý minimapce. No, jenom, že já to mám úplně takovou malinkatý písmenka. To nepřečtu. Se zmenším. Bych musel dát F11, potom nevidím, jestli mám zapnutý fraps nebo ne. Tak jdu dolů. Je to zase. Ty, já už jdu asi 10 sekund dolů. To je málo. 10 sekund. Budu počítat, kolik půjdu nahoru, schválně. No tak já jsem teď na úrovni. Sakra, ty mi ubývá hlav, to jdou na teď. Jsem na úrovni 50. Takže počkej, já jdu počítat, kolik mu bude trvat ten výstup nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Skoro půl minuty mi trvalo se vybabrat nahoru. Už jsem u našeho baráku, podpůj se na mě. Jo, a já už jsem nahoře. Nechceš, no, tak já jsem u našeho baráku, ale... Jo, hej, je tady džungla. Teď bych si nejradši zapnul krávu, protože...
Naštěstí, že je noc. Je mu přímo od našeho baráku Chunkeror. Naštěstí, že je to na druhé straně. Si teďka vyrobím sekeru, trochu to pokácem a vyrobím nám tady nějaký prostě stanovisko. Jsem doma. Máme 33 diamantů plus ještě ty, co máš ty. Což je 35. Ne, 37, sorry. Ještě jeden luk máme tady. Má chlebů. Konečně se pořádně najím. Jo, máme toho ironu teď. To tady pořádně zničím, tady ten strom celý. Máme tak 13 iron. To tady ten všechny cobblestone. Ale který mám teda hodně až moc. Tak. Jo? Máme tady takový malý stanovisko. Máme slime bulldog. Zase si našel. No, to co byl to vedně. Hele, ty diamanty zatím necháme v čase, to nemá nikdo. Tak jo. Protože... Jestli chceš, tak můžeš port na mě. No a já tady teďka... jo, já teďka jsem u toho stanoviska. Jakou jsem ho vytvořil, takže... Nebo já nebudu podvádět, já prostě půjdu tradiční cestou. Nechceš. Co, to je pěkně dlouhý sestup. Na jaký jsi mínus? Nevím, já už jsem teď, nevím, já to nevidím. Bych musel dát F3, ale mě ten F3 se mi laguje. Protože náš barák je tak na minus 390 a plus... Já jsem byl někde na minus 200, 200 na minus 200 já jsem tak byl. No, tak minus 390, už jeden, jo. No, já už nemůžu ven. A to potřebuji zrovna, protože... Ale mám nějakých asi 10 nebo do konce 20 staků kamení, co s tím budeme dělat? To už si do česky nevejde, dá se. 7 a čtvrt staků se vejde do naší česty. Počkej, to přepočítat pořádně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A je tam jeden neúplnej, tak 13. Ne, já tady mám chunk error. V půli cesty. Schválně si uvidím dia. A jo, my jsme byli opravdu hluboko. Ne, dia někde nevidím. To je hloubka. Takže jsem se odpojil a jdeme se zase připojit. Tak, jdeme dál. Ty jo. No ale tady se nepokládá torči, tak to udělám teďka. No jeden, tak jako jestli seš to. Počkej, já musím. Jsem úplně na to s tím dnem zapomněl. Jsem myslím, že jsem dokonce tam vyšel na den. Ty, já skoro spadl do lávy. Jo. Takže najdeš cestu, nebo běž zpátky do toho dolů. Netěžil si už nějaký dřeva. Já jsem tam netěžil a teďka jdu zpátky domů. A už... Běž přes důl a tam na konci, jak je ta cesta. Tak když tak, jestli máš ještě volno v tom, tak tam něco. Z té cesty nebo prostě z těch věcí a tam je taková cesta nahoru, no tak a pak už bys měl vidět barák. Já vím tu cestu nahoru, ne to si dělá ty, nebo kdo? Jo. Přesně jsem dělal.
Ale tam... Jo, trošičku jsem toho vzal. Počkej, to myslíš tu cestu nahoru, co tady je ta z té hlíny, zase zasypaná? Tak musíme si ještě jít dál. Musíš až k té cestě, jak jsme měli to stanoviště. No, tam už jsem byl. No, tak tam jde. Jo, jak tam jsou takový ty koblestouny na straně. A jo, teď už, ne, sakra. No, tak tam to musíš kopat všude. Jenom na sebe kopej. Nic tam není. Počkej, to jako mám vytvořit úplně novou cestu? Ne, jenom kopej na sebe. Jak je tam ten cobblestone? No, tady byl cobblestone, jsem kopal na c. A nebo ještě tady No, jeden to- cobblestone. No. A jdeme si udělat náš první, Oběh. ale ne oběd, ale enchanting table. Hele, tady, já tady, Mám udělat enchanting table. počkej na mě. Já jdu trochu jinou cestou, protože tu tvoji jsem naprosto nepochopil. Tak jo, už ho máme. Jsem Já si jdu naštvaný. enchantovat Diamond krumpáč. Tak a teďka už jenom musím najít tu cestu, kterou jsem dělal. Čtvrtý Jo, level, už mám i tu Unbreaking cestu. 1. Pustý máme Unbreaking 1. Ale to je dobře. Takže teď už... Takže já bych asi z dnešní díl možná ukončil. A příště, až zase začneme natáčet, tak vás tady bude čekat překvapení a to jsou koleje. Protože kdybychom to museli dělat v partě, tak by to zabralo hrozný čas. Takže to asi vytvoříme... Ne, on je den. Sakra, on do vody. Neden. Hele, jo, spustil se déšť, to mám jediný štěstí. Neden. Jo, teď já jsem byl na slunci a zrovna se spustil déšť. Jo, ahoj. Kolikátý máš level? 3. Tak si můžeš něco enchantnout. Jsem čantnul takhle na starou bačkoru. Já mám tedy do česty, jo. Jo, dám do česty. Kde je često? Tak mám često. Takže máme jich 35. To docela dobrý. Já vytvořím, já prodloužím tu čestku. No, já bych ji... Rovnou tady tu cestu. Kterou? Vám tady tu. Já s tím kamenem prodloužím a ukončíme part a potom... No, teďka to ještě hodím. No, tak musí prodloužit tady a nevím, završení to je. Dělat tak dřevo. Máme dvě velký česty. A jednu malou. Máme na diamondový pickaxe s Unbreaking 1, jo? Takže výdrž. Ještě jsem pec. Tak a ukončíme tento part, tak pojď. Počkej, já položím poslední pec. Nebo ty si enchantní, jestli jsi ještě neenchantnul. No, tak tady. Ostrost a stažení. O, nevím vůbec. No co, na meči. Tak, čau lidi a u dalšího partu, který bude doufám tak dobrý jako tenhle. Nazdar. Zdárek.